Hledáte prostorný secesní byt na Praze 1, abyste to měli všude blízko? Pak se pojďte podívat na prohlídku tohoto bytu 3+1 s balkonem v ulici Vojtěšská. Jmenuji se Stanislav Durchánek a už 6. rokem pomáhám lidem nacházet ideální bydlení. Byt je umístěn ve 2. patře cihlového domu bez výtahu. Ze vstupní chodby můžete vejít do 2 obytných pokojů, kuchyně, koupelny a samostatné toalety. Ačkoliv topení zajišťuje vlastní plynový kotel, v prostorném obývacím pokoji je i funkční krb na pevná paliva. První ložnice je orientovaná na východ a umožní vám přístup na balkon. Druhá ložnice je orientovaná na západ do klidného vnitrobloku. Vestavěné skříně v chodbě poskytují dostatek úložného prostoru. Koupelně je vana, abyste si mohli dopřát horkou koupel po náročném dni. V kuchyni je možný vstup do 2 komor, v jedné z nich je lednička s mrazákem. Zavolejte mi na telefonní číslo 775 636 982 a domluvíme se na prohlídce. Budu se na vás těšit.